Po několika měsících uzavření kvůli pandemii koronaviru se v úterý 1. června obnoví provoz Královéhradeckého Klicperova divadla. Ve studiu Beseda uvede divadlo první ze dvou premiér nové inscenace Hana v režii Diany Šoltýsové. Přístup do divadla bude za jasně vymezených hygienických podmínek. Chystá se i další premiéra. Další premiéra by měla být 17. Myslím, že to připadá na 17. premiéra Úklady a láska, kterou jsme vlastně už dělali na podzim, ale ještě jsme ji nestačili odpremiérovat, takže teďka se zkouší každý den. A od 1. června bychom měli začít hrát, každý doufejme, že to vyjde a každý den bychom hráli. Samozřejmě se všemi těmi omezeními, která teď jsou, tak to nebude jednoduché. Klicperovo divadlo v červnu plánuje odehrát 16 představení, další na chystaném divadelním festivalu. Chystáme ho vlastně v plném rozsahu, tak jako to bývalo dříve. Takže taky doufáme, že se to nějakým způsobem podaří a všechno vlastně děláme proto, aby mohl za těch všech podmínek proběhnout. Klicperovo divadlo chystá na začátek léta ještě jednu další novinku. 3 exkluzivní představení v prostorách klášterních zahrad v Broumově. Diváci tu uvidí legendární komedii Lakomec nebo sbírku balad Kytice. Budeme tam hrát 3 představení 1., 2. a 3. července, takže diváci se také mohou těšit i na ten pro nás vlastně nezvyklou formu hraní venku. V současné divadelní sezóně Klicperovo divadlo plánovalo uvedení 8 premiér, ale v důsledku pandemie a uzavření kulturních institucí zvládlo odehrát jen 2. V září divadlo uvedlo 3 kamarády a v říjnu Lidé, místa, věci. Hra Úklady a láska v režii Ivana Krejčího se už kvůli pandemii odehrát nestihla.